Vítejte u dnešního speciálního dílu Vražedné mysli, kdy jsem se rozhodla v říjnu udělat trošičku něco jiného než normálně. Celý rok se tady bavíme o velmi temných věcech, jako jsou vraždy, znásilnění a podobné kriminální činy. Ale říkala jsem si, že v období října bychom mohli zkusit něco maličko jiného, a tak jsem zabřehla do historie a vyhledala něco, co si myslím, že je jedno z nejtemnějších věcí naší minimálně evropské historie. A to jsou hony na čarodějnice, které v Evropě proběhly od první poloviny 15. století až do konce 18. století. A jelikož jsem tu já, tak jsem se rozhodla, nebudu dělat celou historii čarodějnických honů v celé Evropě, po případě, když bychom hodně chtěli, tak i můžeme se dostat do Ameriky s případy v Salemu. Ale já jsem se rozhodla, že budu dělat to stejné, co dělám normálně, to znamená, zaměřím se pouze na Čechy a Moravu, takže zůstanu zase v té naší kotlince. A že je toho bohužel na vyprávění poměrně dost. Člověk by řekl, že u nás to bylo takové klidnější a i když teoreticky bylo v porovnání se zbytkem Evropy, rozhodně to bohužel stálo za to. Mám těch informací tolik, že je dost možné, že dnešní video bude buď strašně dlouhé, anebo ho rozdělím na dvě části. Takže dnes rozhodně doporučuju popcorn, svačinu, kafe, víno, pivo, co chcete, protože to bude vyprávění poměrně dlouhé a doufám, že celou dobu zajímavé. Takže můžeme se na to vrhnout. Začnu takovými základy, to znamená trošičku nudnými daty. Za takový počátek těch masových honů na čarodějnice se považuje první polovina 15. století. Takzvaný věk čarodějnic, to znamená dejme tomu start a konec, dá se říct, jich se považuje rok 1430 a konec 1780. Takže vidíte, že opravdu ten rozptyl je poměrně dost velký a opravdu se jedná 15. až konec toho 18. století. Pokud bychom se bavili o vyvrcholení v Evropě, protože ty české země byly trošičku jinak než zbytek Evropy, to vyvrcholení čarodějnických honů bylo mezi léty 1560 až 1630. A pokud bych chtěla být úplně detailní, tak za absolutní vrchol čarodějnických procesů se považují 3-4 roky, tedy rozptyl mezi 1623 až 1630. Takže časovou linku bychom měli ještě předtím, než se dostanu k té zajímavé části popisování všech těch různých procesů. Další si trošičku odbídeme tu nudnější část a to je malinko o právu. Nejsem žádný právník, ale chtěla bych zmínit nejenom ty procesy jako takové, ale i trošičku to okolí kolem. Už vidíte, proč to bude to video tak strašně moc dlouhé. Chtěla jsem to udělat pokud možno pořádně. Inkviziční procesy nebyly procesy vymýšlené jen tak z fleku. Museli se vždy opírat o právní zákoníky či určité knihy, které popisovaly, jak takový inkvizitor či ten soud inkviziční může probíhat, jaké mohou být tresty. Nebylo to jenom o tom, že někdo prostě přišel a vymyslel si, hele, tahle ta ženská vypadá divně, vypadá jako čarodějnice, a tak jsem se rozhodl, že je to čarodějnice a rovnou ji všichni naraz zlinčujeme a upálíme. Mělo to určitý řád. Možná vás trošku překvapí, že inkviziční procesy spadaly pod světskou správu nebo spravedlnost. To znamená, že i přesto, že všude uvidíte kříže, faráře a všichni budou křičet, jak někdo tamhle obcoval s ďáblem, tak ten samotný proces byl světský. Inkvizitoři prakticky nebyli nic jiného než právníci. S tím jsou samozřejmě spojené i právní zákoníky či listiny, podle kterých se museli inkvizitoři řídit. Je zajímavé, aspoň pro mě to bylo zajímavé, že Morava a Čechy fungovaly trošičku na základě jiných listin. Ani my Moraváci jsme se vždycky chtěli tak trošičku od Čechů odlišovat. Morava se tady přikláněla ke staršímu zákoníku, který má pro mě naprosto šílený název. Constitutio criminalis Carolina z roku 1532. Zatímco v Čechách se přiklánili k novějšímu zákoníku, tyto listiny se jmenovaly Práva městská království českého. Tyto listiny vytvořil staroměstský kancléř Pavel Kristián z Koldína a prošly schválením v roce 1579. Názvy obou těchto listin jste asi úplně moc neslyšeli, nejsou tak úplně známé. Nicméně další
kniha tentokrát. O té jste stoprocentně slyšeli. Mnozí z vás jste možná viděli i filmové zpracování. Takže samozřejmě mluvím o té nejznámější knize. Říká se, že dokonce to byla nejčastěji vlastněná kniha i hned po Bibli. A to mluvím o světoznámém Maleus Maleficarum, neboli česky Kladivo na čarodějnice. Tato kniha se stala takovým průvodcem pro inkvizitory. Autorem této knihy byl pozdější inkvizitor Heinrich Kramer, který v 15. století se měl takový pocit, že když už dochází k čarodějnickým procesům, tak nemá tak úplně moc dokumenty, na základě kterých by se mohl o něco opřít a mohl ty soudy opravdu udělat. Ono totiž možná vás to překvapí, ale ty dřívější procesy s čarodějnicemi rozhodně nebyly tak krvavé a tak mučivé jako ty pozdější. Dříve, když byl někdo obviněn z čarodějnictví, tak šel před komisi, ale ten trest byl většinou pranýř, po případě vyobcování z křesťanské obce a maximálně vyhnání z města. Ale rozhodně se nejednalo o žádné upalování, mučení a tak podobně. Tak řekla bych, že inkvizitoři si říkali, že to nedělá tak úplně takový ten dostatečný dojem a hlavně opravdu neměli něco, takový ten precedens nebo něco, na základě čeho by opravdu mohli celkem jednoduše a pokud možno co nejrychleji tyhle ty čarodějnice odsoudit a pokud možno potrestat. Proto tedy Kramer přišel s tímto nápadem, že si vymyslí svůj vlastní oficiální manuál, jak na to. Tato kniha, Kladivo na čarodějnice, omlouvám se, že nebudu používat ten latinský název, protože to bych si tady zlámala jazyk. Kladivo na čarodějnice je poměrně velká kniha. Rozsáhlá, je rozdělena do tří částí. V každé části se detailně popisuje právě zaprvé, jak identifikovat čarodějnici, poté, jakým způsobem prokázat, že je to čarodějnice, a na konci jsou samozřejmě i ty tresty, které jsou podle této knihy adekvátní, jak potrestat tu usvědčenou čarodějnici. Pořád dost často používám termín čarodějnice. Správně bych asi měla používat čarodějnice či čaroděj, ale buďme úplně upřímní, 75% všech nařčených a také i usvědčených a následně popravených čarodějnic byly ženy. Má to trošičku hlubší důvod, nejenom to, že prostě ženy jsou horší než muži samozřejmě. Je to částečně kvůli tomu, že ženy neměly přístup ke vzdělání tak jako muži, to je jedna věc. Plus fakt, že první z obviněných byly bylinkářky či porodní báby. A to jsou takové povolání, které v té době rozhodně muži nevykonávali. A něco, čemu člověk úplně přesně nerozumí, tak ho to trošičku děsí a zvlášť ve středověku, kdy lidé byli opravdu velmi pověrčiví a věřili všemu. A ačkoliv bylinkářky a i ty porodní báby byly ženy, které se snažily pomoct za pomocí právě bylinek a různých odvarů a lektvarů, jestli to můžeme tak nazvat, bohužel závist, občas žárlivost a někdy i prostě dobrý úmysl, který tak úplně se nevyvedl, právě vedli tady k těmto čarodějnickým honům a dost často to právě si odbyli tady na těchto těch bylinkářkách a tedy porodních bábách. Tedy vraťme se zpátky ještě k Kladivu na čarodějnice. Tato kniha byla tak strašně oblíbená také díky tomu, kdy byla napsána. Měla totiž štěstí, že to bylo zrovna kolem doby, kdy začal tisk. Takže knihy už se nemusely opisovat, aby se mohly reprodukovat, ale mohly se velmi jednoduše tisknout. Tím pádem se velice rychle dostali do světa, mezi lidi a bylo to mnohem rychlejší a jednodušší. Samotné dílo bylo sepsáno mezi lety 14 1486 a 1487, takže dokonce ještě dříve než ty zmiňované zákoníky. A byly to vyloženě knihy zaměřené právě na čarodějnice, zatímco ty ostatní, co jsem zmiňovala, zákoníky, byly obecně světské zákoníky, které obsahovaly i hrdelní tresty a nejenom samozřejmě čarodějnictví. Toto Kladivo na čarodějnice bylo čistě zaměřeno na procesy s čarodějnicemi. Jak moc bylo Kladivo na čarodějnice oblíbené, si můžete představit i v počtu vydání. Do konce roku 1669 tato kniha měla 29 vydání, to znamená 29 různých verzí, které byly opravdu rozšířené všude po Evropě i po celém světě, buďme úplně upřímní, protože se dostala i do Ameriky. A opravdu se traduje, že skoro každý měl doma tisk, samozřejmě výtisk
svaté Bible a muži dosti často ve své knihovně měli právě i nějakou verzi kladiva na čarodějnice. Zase říkám muži, protože tak to prostě bylo. V té době ženy ke vzdělání, k tomu oficiálnímu vzdělání neměly přístup, takže se opravdu jednalo u muže. 15., 16., 17. století procesy s čarodějnicemi byly v plném proudu. K tomu postupnému útlumu došlo až v 18. století s nástupem Habsburků, hlavně na našem území za vlády Marie Terezie, která se na to podívala trošičku normálním rozumem, bych řekla, a uvědomila si velice rychle, že hodně těchto čarodějnických procesů jsou za a zbytečně kruté k těm obžalovaným a za b velmi často je tam takový ten podtón zlodějiny a přiživování se finančního přiživování se na těch obžalovaných. Velice rychle se k tomu dostaneme, když budu popisovat ty jednotlivé nejznámější kauzy či případy, že uvidíte, že to možná začalo teoreticky nevinně, ale velice rychle se to zvrhlo v obžalovávání velmi bohatých občanů a měšťanů, jenom proto, aby mohl inkvizitor a tedy rodu, který zrovna na tom území vládl. Čehož si Marie Terezie samozřejmě všimla, a tak byl v roce 1766 vydán paragrafový artikul o kouzelnictví, čarodějnictví, věštectví a podobných věcech, který se prolínal částečně s jinou listinou, která se jmenovala Constitutio criminalu Teresiana, kterou vydala Marie Terezie, a v těchto dokumentech si Marie Terezie vyhradila právo, aby jakýkoliv spis, který se týkal probíhajícího procesu v té době a týkal se čarodějnictví, aby jí byl předán a ona sama mohla rozhodnout, zdali nakonec dojde k tomu obžalování či nikoliv. Samozřejmě zároveň s tím zrušila mučení, které bylo do té doby standardní součástí, jak z té čarodějnice získat její doznání. A jako poslední ještě zmíním zákonník z roku 1787, vydaný Josefem II., tedy synem Marie Terezie, který se jmenoval Všeobecný zákonník o zločinech a trestech za ně. Ten dokonce čarodějnictví tak nepovažuje za trestný čin, tudíž za něj nemůže být udělen hrdelní trest, tedy trest smrti a samozřejmě ani to mučení, které už tady bylo zrušeno i Marie Terezie. Taky je tam uvedeno, že trest toho pachatele za čarodějnictví by měl být přiměřený a mělo by se spíše jednat o nápravu toho pachatele, ne o nějakém mučivém trestu toho pachatele. Takže tohle si myslím, že bychom mohli s čistým srdcem nazvat jako takové oficiální ukončení tady těchto masových honů na čarodějnice u nás. Když jsem vám tady popsala ten základ od začátku do konce, myslím si, že stojí za to pokusit se trošičku pochopit tu psychologii lidí té doby a co je vedlo k tomu, aby svoji sousedku či dokonce příbuznou byli schopni našknout z něčeho takového šíleného, i přesto, že věděli, co jí vlastně čeká. U nás byl takový ten čarodějnický vrchol v době pobělohorské. A pokud si ještě ze školy pamatujete, bitva na Bílé hoře byla v roce 1620 a mělo to dost drastické následky na celé obyvatelstvo, hlavně samozřejmě na ten chudý lid. Válka totiž vydrancovala zemi, navíc i finančně vyždímala pány, kteří měli na starosti své poddané, tudíž na ten chudý lid došel hladomor, chudoba. Lidé začali snažit vymyslet důvod, proč něco takového Bůh mohl dopustit. A zdali nás za to náhodou nemůže támhle tetka od vedlejšího baráku, protože se tam míchala nějaký divný lektvar. Navíc, jak kdyby to nestačilo, v roce 1622 českými zeměmi proběhl dobytčí mor. To znamená, že když už teda někdo měl nějaký dobytek, tak začali v hojné množství hynout. A když máte jednu ubohou kravku a snažíte se díky ní uživit svou rodinu a ona vám pojde a vy nevíte proč, tak zase hledáte důvod, proč se něco takového šíleného děje. A děly se i nepříznivé klimatické podmínky, kdy počasí nebylo dobré, to znamená, že úroda nebyla dobrá a tím pádem lidé hladověli. Takže obecně takový ten úpadek hospodářský po válkách, které se táhly dlouho.
Opravdu ty čarodějnické procesy byly velmi nebezpečné kvůli dominovému efektu. Stačilo jedno malé udání z nějaké hlouposti a ten člověk, ať už tedy byl jen předveden do mučírny a byly mu ukázána ta mučírna a všechny ty mučící nástroje, začal za sebe sypat jména dalších lidí, nebo tedy potom během toho mučení nikdo, kdo byl vystaven mučení, nikdo prostě nebyl natolik silný, to prostě ani fyzicky, ani psychicky nejde, že by nikdy nikoho dalšího neobvinil z čarodějnictví, i když to byly naprosté hlouposti. Že opravdu z toho jednoho člověka jste i hned mohli dostat dalších 5 lidí a když to vezmete prostě klasickým dominovým efektem, máte spousty a spousty lidí. Navíc pokud máte šikovného inkvizitora, který dokáže trošičku podsouvat lidi, které chcete, aby byli obviněni. Potom se dostanete do takové docela nebezpečné spirály, kdy můžete začít šahat i po těch bohatších lidech. A konečně se dostáváme k těm procesům. U nás každý, nebo skoro každý, když se řeknou čarodějnické procesy, znáte určitě ty z Velkých Lovosic a z Šumperka. Nicméně těch větších procesů u nás bylo poměrně dost a já jsem si jich našla pár s více detaily a pokusím se vám trošičku přiblížit právě tyhle ty specifické případy. Musím ale už na začátek říct, že dost často se budou jakoby v tom jádru opakovat, protože ten důvod byl většinou dost stejný. Jména se budou samozřejmě měnit a místa se budou měnit, ale velice rychle zjistíte, že je to jak přes kopírák všechno. Začnu ještě dobou před Bělohorskou, kde těch informací úplně není tolik, protože to ještě nebyl takový ten vrchol. Nicméně i v té době byly poměrně významné čarodějnické procesy a tak si myslím, že stojí za to je zmínit. Máme několik kauz z Kutné Hory, samozřejmě z Prahy, také z Náchoda, pak jeden z těch známějších je takzvaný Žamberský proces, který byl kolem roku 1598 a potom proces, o kterém bych chtěla mluvit více, protože je tady blíže mě, to jsou procesy ve Velké Bíteši. Pokud byste hledali informace, kde byly úplně první čarodějnické procesy u nás, tak to bude trošičku oříšek, protože si myslím, že každý zdroj bude uvádět trošičku něco jiného. A já jsem s tím měla kapánek problém najít, který by byl považován jako za takový první. Ono totiž dost často některé ty úplně prvotní čarodějnické procesy nebyly zas tak, když to řeknu, kruté. Jak jsem zmiňovala, většinou se jednalo o pranýř, vyhnání z města či exkomunikaci, ale nic tak šíleného. Navíc dost těch knih či listin se nedochovalo, takže proto taky nemůžeme pořádně zjistit. Co já jsem byla schopna za informací zjistit, a myslím si, že by to i dávalo docela smysl, jsou konkrétně z Brna a datují se kolem roku 1350, takže ještě před 15. stoletím. Také se v tom stejném období začínají objevovat zmínky o vampirismu, neboli Oupírech. A pokud byste chtěli, tak se klidně můžu vrhnout a zkusit se podívat i potom, zda budu schopná najít více informací o vampirismu u nás. Byť už se tady dostáváme z těch faktů trošičku do té fikce, ale myslím si, že zajímavé je to dostatečně. Dejte mi vědět, jestli budete chtít o vampirismu něco, nebo to radši mám nechat být. Nicméně zřejmě úplně první dochovaný čarodějnický proces, který skončil smrtí odsouzeného, je datován do roku 1496 a stal se v Uherském Hradišti. Tam byla za kouzelnictví a výrobu lektvarů odsouzená jedna služebná. Odsouzená a popravená jedna služebná. V polovině 16. století se na našem území začaly objevovat procesy s čarodějnicemi, které byly specificky spojené právě s těmi lektvary a přesněji, co mě zaujalo, s takzvanými lektvary lásky. Docela jsem byla překvapená, kolik takových procesů vůbec bylo právě v tom 16. století. Všechny měly víceméně stejné, když řeknu modus operandi, ženy se snažily získat srdce svého vyvoleného a právě sbírali různé věci na ty lektvary lásky. Například na Náchodsku byla odsouzena jistá Markéta, která podávala muži jménem Martin Beran právě tyto lektvary, aby se zamiloval do její dcery. Této Markétě to tak úplně nevyšlo, protože byla odsouzena a nakonec byla za toto i upálena.
Další taková, která byla také odsouzena a upálena za velmi podobný čin, byla jistá vdova Šmidrkálová, která si myslela na místního písaře, kterému dávala právě lektvar, aby se do ní zamiloval. Nicméně ona šla ještě o krok dál, protože vdova nebyla úplně od začátku, ona byla vdaná a svého manžela asi tak úplně moc nemilovala a potřebovala se ho zbavit. Tím pádem ho sama otrávila, zbavila se ho, stala se tedy vdovou a pak si mohla myslet oficiálně na toho písaře. Nicméně úplně nedošlo podle jejího plánu, byla tedy chycena, odsouzena a upálena. Navíc Šmidrkálová by původně mohla být odsouzena jako travička, ne jako čarodějnice, ale protože se na mučidlech přiznala k tomu, že obcovala s ďáblem, tak byla překategorizována a byla tedy upálena jako čarodějnice. A takovou zajímavostí je fakt, že všechny tyto čarodějnické procesy, které byly specificky s čarodějnicemi, které nějakým způsobem buď tedy trávily lidi, anebo jim podávaly tyto lektvary lásky, byly v době, kdy na tomto území vládly Perštejny. Poté, co tato území přešla od Pernštejnů na rod Smířických, tak všechny tyto čarodějnické procesy najednou ustaly. A jak už jsem nakousla, asi nejvýznamnějšími procesy té předbělohorské doby jsou právě čarodějnické procesy ve Velké Bíteši, což mám tady opravdu kousek za rohem. O to víc mě to zaujalo. Za počátek čarodějnického honu ve Velké Bíteši se považuje proces, který proběhl mezi léty 1571 až 1576. A začalo to, jako vždycky, poměrně nevinně. První obžalovanou byla Marta Doležalová z Břešky. A ta byla předvedena před soud ne proto, že by byla čarodějnice nebo byla obviněna z čarodějnictví, ale byla obviněna z vraždy svého muže, Martina Čamina. Žena uznala, že opravdu svého muže zabila a tvrdila, že motivem k tomuto zabití bylo jeho fyzické týrání dlouhodobé. Navíc jmenovala ještě další dvě ženy, které měly být údajně spolupachatelky. A teprve, když vyslýchali tyto dvě ženy, tak mimo jiné vyšlo najevo, že z rozdrcených spálených těl nebo prachu z vrabců a psů přidávali tento prášek do chleba, kterým poté krmili místní krávy, aby více dojili. Navíc také tvrdili, že tento stejný prášek pomáhala rozdávat po obci jistá další žena, Markéta Tuhýkalka, úžasný příjmení, a tato právě rozdávala různě ženám po obci, aby se takhle mohly zbavit mužů, které úplně nepotřebovali, takže za účelem opravdu od otrávení. Jako obvykle, tedy do smolné knihy v Bíteši začaly přibývat další a další ženy, protože ta se zmínila o té jedné a ta se zmínila o té další. A zvlášť pokud došlo třeba na určité mučení, tak ty ženy to ze sebe sypaly a vymýšlely si prostě různé pohádky, ať už to byla pravda, či nikoliv. Vyslýchány byly desítky žen. Nakonec svým životem zaplatilo 22 z nich. Místo, kde byly popraveny, se dodnes jmenuje Na spravedlnosti. A takovou zajímavostí může být, že i přesto, že tyto ženy byly souzeny ve Velké Bíteši a byly i popraveny ve Velké Bíteši, tak podle toho, co se píše ve smolných knihách, Velká Bíteš neměla svého vlastního kata. Takže si museli půjčovat na tyto popravy kata z Brna. Svého vlastního kata poté Velká Bíteš získala až v 17. století. Takže to byly procesy ve Velké Bíteši. Nyní si můžeme přesunout na jiné procesy, které jsou z Nymburka a také se datují ještě do doby předbělohorské. A to tedy těsně, protože jsou to procesy, které probíhaly v letech 1604 až 1617. Bohužel tyto procesy jsou specifické v tom, že ten soudní tribunál v Nymburce se v tomto případě velmi vyžíval v ohavné tortuře a opravdu v dost krutých trestech, které vykonávali právě na těchto obžalovaných čarodějnicích. Právě v letech 1604 až 1617, kdy probíhaly tyto čarodějnické procesy, tak nakonec spálili či upálili na 20 lidí. A proč říkám spálili či upálili? Upálili je jasné, ale spálili z toho důvodu, že poměrně dost velká část odsouzených byla donesena na to místo spálení už jenom jako kusy. Protože právě podstoupili šílenou torturu, mučení, které nakonec skončili smrtí. Takovou specifikací nymburských procesů je ten otočený poměr mužů versus žen, které byly
odsouzení za čarodějnictví, protože v Nýmburku to bylo 9:1 muži ku ženám, takže tam se vyloženě zaměřovali na muže čarodějníky. Asi nejbrutálněji se místní popravčí takzvaně vyřádil na Janu Špičkovi z Dobrovic. Jan Špička byl právě na základě takové té řetězové linie obvinění, obviněn ze žhářství, krádeží a čarování. Ke všemu se na mučidlech ochotně přiznal, což mě osobně úplně nepřekvapuje. Ze smolných knih vyplývá, že údajně měl Jan Špička zohavovat oběšence, kteří ještě viseli na šibenicích, a z jejich části poté připravoval různé čarodejné lektvary. Chudák Špička si myslel, že když uvede jiné lidi, jako lidi, kteří byli třeba jeho učitelé či jeho spolupachatelé, že si trochu polepší. Takže ochotně začal rozdávat další jména, včetně Jana Mendelka, zvaného Mendelíka, který měl být údajně jeho učitel, který ho měl učit, jak má právě tyto lektvary dělat. Myslel si i tím, že začne říkat další jména, že se soudce nad ním trošičku slituje a že rozdrobí tu vinu mezi ty ostatní lidi, ale stalo se přesně naopak. Soudní tribunál, když si vyslechl tyto detaily, tak Jana Špičku označil za velmi nebezpečného čarodějníka a rozhodl se ho exemplárně potrestat. Měl mu být trest udělen podobný, jaký on měl údajně dělat právě těm oběšencům. Že předem vás varuji, středověké mučící techniky i hrdelní právo bylo velice kruté, takže když budu popisovat, co mu dělali, není to nic pro slabé povahy. Takže nejdříve mu měly být vyřezány proužky kůže ze zad, poté mu měly být uříznuty všechny prsty na pravé ruce, následně odtěta celá pravá ruka. Z bílé končetiny poté Špičkovi přivázali k několika kůlům, následně mu kat uřízl přirození. Podle všeho, během všech těchto mučících technik, tak byl stále Jan Špička při vědomí. A to dokonce kat a jeho pacholci měli nakázáno, že ho mají držet při vědomí, takže když omdléval, tak ho nemilosrdně křísili. Vysvobození v podobě šílené smrti se dostavilo o pár chvil později, když mu kat rozřízl trup, vyndal vnitřnosti a srdce. Následně zabalili jeho vnitřnosti do košile a celé jeho tělo pověsili na šibenici. Takže tomu říkám extra exemplární trest, jak někoho potrestat. A buďme úplně upřímní, s největší pravděpodobností ten člověk neměl absolutně nic společného s tím, za co byl vlastně odsouzen. Protože jsem přesvědčena, že tohleto téma je hodně rozsáhlé a mé video už tak je zbytečně moc dlouhé, abych vás neunudila k smrti, rozhodla jsem se rozdělit je na dvě části a dnes tedy skončíme tady a příští týden se vrátíme zpátky k tomuto tématu čarodějnic a budeme si povídat o dalších procesech a o dalších informacích. Já vám moc děkuji za čas, který jste strávili u dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like. Já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně a zatím ahoj!